Ahojky děvčata, vítám vás u dalšího videa v novém roce. Chtěla bych vás tímto přivítat do nového roku a popřát vám opět všechno nej, dobrý start a hlavně pevné zdraví. A zároveň bych vám chtěla poděkovat, že jsme dosáhli tak vysokou metu za tři čtvrtě roku, kdy jsme dosáhli vlastně 2000 odběratelů. Nikdy jsem nedoufala v to, že bychom se dostali až tak daleko a že ty moje videa se vám budou natolik líbit, že dosáhneme tak vysokého čísla. Jsem strašně ráda a budu se o to víc snažit, aby se vám moje videa líbily ještě víc budu se snažit se zdokonalovat a ukázat vám v těch videí, videích víc, než jsem mohla ukazovat do Budu se snažit zdokonalovat a ukazovat vám třeba nové metody zdobení, nové materiály, vyzkoušet nějaké nové značky, píšete mi spoustu komentářů, co byste všechno chtěli vidět. A jelikož mám rodinu, tak jsem trošku omezená tady v tom, že musím opravdu natáčet jenom ve, ve, ve chvilkách volného času. Ale slibuju vám, že se zlepším, polepším. A můj nejmladší syneček chodí do školky, tak snad už to bude lepší a budu mít více prostoru pro to, abych vám ukázala zajímavější věci. Takže se pěkně posaďte a mrkneme se na úplně nové nechtiky, kdy budeme prodlužovat na šablonky a budeme pracovat s gelem. Takže tady vidíte finální, finální výsledek nechtíků, které jsme dělali. A myslím si, že každými nechtíky se posunou o kousek dál. Samozřejmě snažím se zdokonalovat hlavně tvary. Takže tady vidíte ručičky a, mladé slečny která hodně trpí teda na záděry, má ty ručičky trošku takové uh, jemné, i tu kůži kolem nechtů má hodně jemnou, takže my jsme si prstičky uh, zapilovali, jak volný okraj, tak jsme vlastně zhrubili, uh, zhrubili ten nehet nebo narušili strukturu toho nechtu a teď nanášíme prep. Uh, Prep nanášíme vlastně jako dezinfekci a vysoušeč nechtu. A nyní si dáváme podkladový gel. Je to gel od Venalisy. Je to jeli hard gel, jako měl by to být velmi tvrdý stavební gel, pevný stavební gel. Má takovou konzistenci ani ne gelovitou, ale je to spíš taková rosolovitá, rosolovitá hmota. Je nevyrovnávací, takže se sám nevyrovnává. Je dobrý na používání, pokud někdo používá třeba formičky, kdy si třeba sám neumí namodelovat nechty. Je teda takový měkčí, takže se s ním musí manipulovat trošku opatrněji, já jsem si ho zkoušela sama na sobě, na vlastních nechtíkách, na formičky, protože, abych se přiznala, jsem trošku líná si tvarovat nechtíky poslední dobou. Poslední dobou teda už v půl roku teda nechtíky ani nemám, protože jsem vlastně chodila do práce, kde vlastně nechtíky mít ani nemůžu ale pokud jsem si je sama dělala, tak se mi fakt nechtělo a levou rukou udělat pravou. Určitě to znáte, to je prostě strašný, takže jsem vždycky volila cestu nejmenšího odporu, což pro mě byly ty formičky. A tady už vidíte, že nasazujeme šablonky, takže když jsme dali vlastně stavební, nebo ne stavební, podkladový gel vlastně od Venalisy, vytvrdili jsme jednu minutku v lampě, protože mám 48 W lampu, Lampu mám let UV, a takže tam stačí opravdu jedna minutka. A teď vlastně prodlužujeme všechny nechtíčky na šablonky, protože kamarádka měla velmi krátké nechtíčky a chtěla je prodloužit, ale jenom mírně. A takže jsme si nanesli tenkou vrstvu gelu. A tady ten gel používám od paní Evy Plaché z BioNiles. Tento gel by měl být i pro citlivější, uh, citlivější uh, pokožku pro alergiky je určený. Je takový konzistenčně trošku řídký, takže nanáším vždy od středu nechtu a pak se pouštím do těch krajů. Snažím se vlastně si napřed udělat tu tenkou vrstvu, kde si obtáhnu ten nehet tak, aby mi ten gel vždycky natekl tam, kde by ho chtěla mít. Tím, že tento gel je takový trošku řidší, tak se s ním trošku hůř pracuje. Buď musíte pracovat rychleji, nebo si připravit pomerančové dřívko, když vám někde náhodou zateče, tak abyste mohli otřít, aby se vám to nepřilepilo ke kůži, nebo aby vám ten gel nenatekl tam, kde byste ho nechtěli. Používám tady tu obracecí metodu, kterou jsem okoukala z ruských videí. Tady ta metoda mi strašně pomohla, protože vlastně vám pomůže na tom nechtíku udělat ten stresový bod ve středu nechtu nebo v té jedné třetině. Samozřejmě tu ruku si musíte, i ty prstíky si musíte kontrolovat. Jo? U každé té holky si to kontroluju tím, že si přidržím ten nehet, otočím ten gel vlastně samovyrovnávací mi nateče tam, kde bych ho chtěla mít. Poté znovu ruku obrátíme, zkontroluju si ještě, kam ten gel natekl, nenatekl a vytvrzujeme v lampě. Nasazování šablonek, to je taky ještě jedna z věcí, s kterou trošku bojuju. Pokud má někdo hodně krátké nechty, tak a, a, a nedá se ta šablonka pod to dobře samozřejmě zasunout, protože každý máme ty prsty jiné, tak vlastně dělám to, že u těch valů, u těch krajů si tu šablonku jemně nastříhnu, tak, abych vlastně uh, dosáhla ten tvar, aby okopíroval vlastně nehet. A já vlastně prodlužovala uh, celou tu délku nebo celou šířku vlastně toho nechtu, abych si tam netvarovala nějakou jenom pomyslnou špičku, kterou by samozřejmě ta kamarádka mohla za tři dny ulomit. Takže vždycky to dělám tím stylem, aby ta šablonka pod tím nechtem opravdu seděla dobře a vlastně pokryla celou šířku. Pokud mi tam ta šablonka nesedí, bude to tady ještě ukázaný, tak když tak se k tomu vrátíme, že vlastně na těch bocích si tu šablonku zastříhnu, aby mi krásně celá zajela pod ten nehet. A já si mohla vlastně okopírovat ten vlastní necht a vytvořit si tam vlastně ten C oblouk, aby, aby ten gel byl krásně vytvarovaný, nenatekl vám pod, pod vlastní nehet a vytvořil vám takový ten krásný oblouček a vypadal i ten prodlužovaný necht hezky přirozeně a nebylo tolik poznat, že je vlastně prodlužovaný. Takže vidíte, že pořád. Vlastně to dělám stejně. Od středu si nanáším gel, potom si ho tvaruju, přitahuju si ho do těch krajů, do těch valů. Tady ten volný okraj se mi vždycky nepodaří vytvarovat tak, jak bych ho chtěla, ale to mě celkem netrápí, protože vím, že si to vždycky můžu zapilovat. Vidíte, že prostě když mi nateče někam, kde ho prostě nechci, vezmu pomerančové dřívko, upravím, obtáhnutost, zhrnu vlastně ten gel, protože ho tam nechci. Zase obracecí metodou si nahrnu ten gel nebo nateče mi tam, kde by ho chtěla mít, potom ruku vrátíme zpátky, opět si zkontroluju, kam mi ten gel vlastně natekl, nenatekl a poté teprve vytvrzuju. Takhle vlastně pokračuju u všech prstíků. Vždycky ty prstíky dělám po jednom, nikdy nedělám všechny prsty na jednou, Protože zrovna tento gel je opravdu řídký a i když jsem to zkoušela, že bych si udělala třeba dva prsty, nejde to. Opravdu ta konzistence je prostě říčí a natéká mi tam, kde by ho nechtěla. Jinak říčí konzistence, asi se s tím naučíte pracovat samozřejmě. Uděláte jedny, dvoje, nechty a přijdete na to, jak s tím materiálem zacházet, jak s ním pracovat. Já už jsem si tady na ten gel zvykla a uh, musím říct, že, uh, že opravdu je velmi pevný, kamarádky si ho chválí, že je i uh, takový tvrdý, že jim ty nechty nepruží. Uh, Moje kamarádky jsou zvyklé mít na těch prstech spíš takový ten tvrdší materiál, protože opravdu pracují ve fabrikách a tak dále. Já to říkám v každém videu, já se asi neustále opakuju, ale protože si myslím, že dělám videa právě pro ty, které chodí do té práce, pracují, mají rodinu, doma prostě potřebují pracovat, uklízet a tak dále nemají ty nechty jenom na ozdobu, ale ty nechty samozřejmě e, chtějí mít taky účelově, aby ty jejich třeba byť měkké, lámavé nechty e, tolik netrpěli, aby s těma rukama prostě dokázali udělat víc věcí, aby netrpěli prostě zatrhlými nechty a podobně. Uh, tak proto moje kamarádky volí než pružnější materiál, tak mají radši takový ten tvrdší materiál, kdy opravdu se nebojí s těma rukama něco dělat. Uh, nevím, jestli to dělám správně na školení. Uh, s gelovými nechty jsem ještě nebyla, byla jsem na poligelové nechty. Samozřejmě uh, v tomto roce se chystám na spoustu kurzů, už jsem si obhlídla kde bych tyto kurzy chtěla dělat, za jakou cenu bych je chtěla dělat. A myslím si, že jsem si našla takové středisko, které má těch kurzů strašně moc a chtěla bych jich letos navštívit hodně, abych se hodně zdokonalila, hodně se dozvěděla o materiálech a o všem, co se, co se modeláže týče abych vám ve videích předávala opravdu jenom takové dobré rady. Zatím vám předávám rady jenom, co jsem sama okoukala ve videích a něco málo z kurzů, na kterých jsem byla. A tak doufám, že ten příští rok bude pro nás pro všechny takovým tím stěžením, kdy se posuneme všechny a doufám, že vám v těch videích ukážu daleko víc věcí a daleko víc rad. Takže vidíte, že tady jsem si tu šablonku právě nastříhávala, kdy ten ukazováček, kde mi ta šablonka opravdu vůbec tvarově neseděla, takže vidíte, že po krajích jsem si zastříhla na šířku vlastně toho nechtu tu šablonku, zasunula jsem si krásně pod nehet a teď vlastně si ten nehet vytvaruju. Zase tenkou vrstvou jsem si obtáhla přírodní nehet a teď už vlastně gelem tvaruju Tvaruju i volný okraj, který potřebuju prodloužit. Snažím se vlastně na tu šablonku vytvarovat ten nehet i vlastně tady na těch krajích, kde ten nehet byl velmi krátký a vlastně by nám to tam chybělo, tak aby nám, aby nám ta stavba toho nechtu seděla pěkně, aby nám nikde nechyběl materiál, aby se ten nehet neulomil nevím, jak se to přesně nazývá, nejsem profinechtařka, ale říkám to, co mám nakoukaný z videí a na co se třeba hodně ve videích upozorňovalo a abych nedělala nějakou chybu v té modeláži, aby... protože za ty dva roky, co to dělám, tak samozřejmě už sama si dávám pozor na to, kde jsem třeba ty chyby dělala dřív. Z vlastní zkušenosti jsem se hodně poučila, když jsem zjistila, co třeba dělám špatně, jak, kde třeba ten materiál nemá být, kde by ho měla dát víc, kde by ho měla dát míň a tak dále. tady už si kontroluju, že nám ten gel natekl tam, kde jsme ho nechtěli, takže mě bylo jasné, že o to víc budeme pilovat. Ale jelikož vlastně jsem si pořídila fresku, už před těma dvouma rokama jsem ji dostala od přítele k narozeninám, tak pro mě to pilování není tak uh, velká zátěž. Takže po nanesení vlastně stavebního materiálu si setřeme výpotek a teď už se pouštíme k vypilování vlastního tvaru. Uh, já uh, tady na to prvotní ráda používám právě fresku, uh, protože samozřejmě tím, že uh, nejsem dokonalá, neumím to ještě tak dokonale, uh, tak si toho materiálu na ten nehet možná dávám zbytečně moc. Protože samozřejmě tady ta délka těch nehtů není až tak dlouhá, abyste na, to, na ten nehet dávali moc materiálu. A protože se pořád učím, tak než abych tam toho materiálu dala málo, tak opravdu ho radši dávám víc. Ještě nemám takový ten přístup, kdy už odhadnu, na který prst mám kolik materiálu dát pořád prostě se tady v tomto zdokonaluju, tak radši, radši, si prostě toho materiálu tam dám o kapánek víc, protože vím, že pak vlastně si ten tvar můžu krásně dopilovat. Ale když mi ten materiál bude někde chybět, samozřejmě můžu, můžu tam ten materiál kdykoliv dodat, ale pak už je s tím o to víc práce. Fresky používám z AliExpressu, nakupuju si na AliExpressu karbidové fresky, kde ta cena tím, že se nám zvedá dolar, se trošku zvyšuje. Nicméně ty karbidové fresky tam s přehledem koupíte do 100 koruny. U nás ta cena těch frézek je opravdu někde jinde. U nás jsou e-shopy, kde karbidovou fresku koupíte i za 700. Kč. Jelikož je to jenom můj koníček, neživím se s tím, tak se samozřejmě tady na těch věcech snažím kapánek ušetřit. Na AliExpressu se mi hodně líbí ta cena a jsem s tím spokojená. Nemůžu říct, že bych si tam koupila třeba nějakou fresku, kterou bych koupila a freska nebyla třeba ostrá, že by mi nefungovala. Nakupuju tam dokonce i pilničky. Pilničky si nakupuji z hrubostí 100 na 180. Jsem s něma spokojená, tady teda zrovna používám pilníček od paní Evy Plaché z Bioniles, protože někdy se mi stane, že pilničky pochybí. Uh, mám to uh, tak, že pro každou svoji kamarádku mám její vlastní pilník, mám obálky se jmény, a kde samozřejmě je to takový dobrý pomocníček, kde si můžete i e, zapisovat třeba které kamarádce, který materiál neseděl, seděl. Ta obálka je takový vděčný poznámkový bloček a každá ta kamarádka tam má svůj vlastní pilníček. A takhle to vlastně u mě funguje. Mám prostě pár obálek, kde mám jména svých kamarádek a každá tam má ten svůj pilníček. E, Samozřejmě poznámky už si e, tam nepíšu, nebo už poznámky si tam nepíšu, protože těch kamarádek nemám samozřejmě tolik. A e, ty kamarádky si pamatuju vlastně, s kterými materiály pracuju, která prostě, které drží gel, které nedrží, které drží polygel, která zase chodí na akryl. Takže tady už jsme u e, zapilování e, tvaru, kdy jsme si vlastně nanesli gel, Vytvrdili jsme ho v lampě. Jak už jsem říkala, mám lampu 48W a vytvrzuju po dobu 60 sekund. Po vytvrzení víme z lampy. Většinou stírám cleanrem. Dneska se mi stala taková příhoda, kdy jsem kamarádce vlastně předtím dělala nechty s ruskonou. Dávali jsme vlastně Iogel od Ruskony, dávali jsme gel Laki Venalisa a na to jsme dávali Top Coat od Ruskony. A kamarádka přišla a říkala, že už tady ten materiál nechce, že měla nějakou Projev nějaké alergické reakce, že vlastně si ji udělali pupínky a svěděla jí kůži kolem nechtů. Samozřejmě, uh, myslím si, že to bylo z Ruskony, protože vlastně výrobky z AliExpressu, co se týká venalisy a tady toho Gelus BioNails, to používám už delší dobu a uh, nikdy, nikdy vlastně se to nestalo. Uh, kamarádka ke mně chodí už víc jak rok a, a nikdy uh, na uh, vlastně venalisu nebo tady na ty výrobky alergická nebyla. Takže dneska si třeba sama řekla, že prostě chce, abych ji udělala nechty s tím, co se mi dělala vždycky a že už prostě Ruskonu nechce. Takže už jsem to četla v nejrůzně i v jiných diskuzích, že někdo byl alergický i na tyto výrobky, které se prodávají u nás. Je to prostě, každý člověk je jiný a každý z můžeme být alergický na jiné složení. To, že jsou věci z AliExpressu, neznamená, že jsou zdravotně závadné. A to, že jsou věci prodávané u nás, zase neznamená, že i když jsou certifikované a tak dále, že po nich člověk neoleze, že? Protože zrovna třeba Venali sama asi od třech různých firm certifikace, dokonce má certifikaci pro Evropskou unii, že se tady smí používat a prodávat. Kdo by tuto informaci chtěl vědět. A tady už používáme červený gel lak od Venalisi. Je to od stín Sexy Red. Je takový velmi oblíbený. Je to taková velmi oblíbená barvička zrovna od stínu tady té červené takže naneseme si zase červený gel lak do míst, kde jsme si jistí a do takových těch místeček u valů a u nechtového lůžka používám detailer, abych si právě dotáhla tady ty detaily, protože je pravda, že některé tady ty sité odstiny jsou tak hodně barevné, že pokud trošku zašpiníte kůži, tak už se vám ta barvička tak jako po té kůži rozmázne a jde to strašně potom smít, prostě ať už to smíváte od, odlakovačem, acetonem, cleanerem, čímkoliv, už se to strašně blbě umývá. Samozřejmě po vytvrzení už to neumíte vůbec. To už můžete čekat, až si kamarádka doma třeba pláchne nádobí a ono se to z té kůže sloupne samo. Takže asi toliko klakování. Tady u těch odstínů, už teda u jakýchkoliv, protože se mi to minule stalo i u tmavě hnědého, se snažím dávat ty vrstvičky takové spíš tenší a raději dvě. Není moc dobré, když ta vrstvička se dává ve vyšším, ve vyšším tom nátěru nebo ve větším množství, protože se může stát, že se vám opravdu ten gelak nevytvrdí. Tím, že dáte vyšší vrstvu a on je silně pigmentovaný, tak vlastně ten pigment jakoby stvrdne jenom na povrchu a pod tím zůstane měkký. A i když zatopujete, tak to už se nikdy nevytvrdí tak dohloubky. A může se stát, že ten gelak se začne uh, jak kdyby krabatit na těch nechtech anebo se vyloženě úplně odloupne. Ale stane se to třeba až po týdnu, jo? takže většinou uh, to spíš uh, může někoho vyděsit, co se stalo, já jsem si zničila nechty. Takže, takže je opravdu dobré uh, ty vrstvičky dávat tenčí a raději dvě, než uh, třeba jednu silnější. Uh, vím, že Uh, jsem si ze začátku taky snažila tu práci trošku ulehčit a taky jsem si myslela, že když dám jednu silnější vrstvičku, tak ten gelak se krásně slije na tom prstu, na tom nechtíku. Udělá to takový krásný, prostě lesklý design. A už jsem nedomyslela to, že vlastně se to nevytvrdí, že jo? Já jsem si myslela, jak budu mít pro kamarádku krásný nechty, ale uh, nevěděla jsem, že ten materiál prostě se vytvrdí jenom na tom povrchu. A když jsem stírala ten výpotek, nebo ne stírala výpotek, ale chtěla jsem nanášet top coat a dala jsem ten štěteček, tak jsem vlastně zjistila, že e, jakmile jsem pohladila ten nehet, že ten e, gelak je prostě měký, že, že prostě tam něco není v pořádku, tak jsem z toho potom byla taky sama překvapená, takže e, jsem se sama všechno učila mě. Třeba tady tohle nikdo neporadil, nikdo mi to neřekl, takže já jsem vlastně na všechny tady ty věci si musela přijít sama tím, že jsem prostě ty nechty, nechty dělala, ať už jsem je dělala sobě nebo kamarádkám, tak jsem na to prostě přicházela jenom tou praxí, jenom tím, že jsem prostě ty nechty dělala, A samozřejmě od zkoušení i materiálu různých, co se týká zkoušení na AliExpressu. Věcí, tak těch jsem si odzkoušela taky, už bych řekla, docela řádku. A jsem za to strašně ráda, protože dnes už vím, které, které věci bych si třeba objednala, které bych si neobjednala. Tak jak jsem před chvílí mluvila, že třeba Venalisa má, Venalisa má tři certifikace. Jsou to, jsou to certifikace SGS, MD... S něco. Vím, že jedna ta certifikace je dokonce úplně stejná, než má Ruskona. Je to zrovna certifikace, vlastně, že se věci nebo ty produkty můžou prodávat v rámci Evropské unie. A strašně mě mrzí, když kdekoliv čtu, že prostě Aliexpress je Čína a... a čínské věci nejsou dobrý a vlastně u nás by se neměly prodávat a neměly by se používat. E, jelikož nejsem profesionál, tak je mi to úplně jedno, co se tady může a nemůže používat, protože e, co já si doma napatlám na nechty, to může být každému ukradený. Že jo? A mrzí mě to, protože všude ve světě, když se podíváte na YouTube a napíšete si do vyhledávače Venalisa, tak vám vyjedou španělské videa, ruské videa, anglické videa, kde všichni tuto značku znají, doporučují. Jenom u nás je pořád eh, takový ten eh, mýtus prostě Aliexpress je Čína. A není to jenom Čína, už jsem to říkala v několika videích, jsou to výrobky z celého světa. A zrovna Venalisa teda čínská je a má víc certifikátů uh, než třeba Ruskona a Annie Niles. Ale to je jedno, to teď nebudeme probírat. Já jenom, že jsem si tady na ty výrobky zvykla, dělám s nima dva roky, a dva roky se mi nestalo, že by mi některá z kamarádek olezla, a stalo se mi to třeba zrovna teďka s Ruskonou, že jo? No nic, paradox. Uh, takže tady už vidíte závěr, kdy jsme si nalakovali, vytvrdili, ten třpitkový lak je také z řady venalisy z třpitkových gelaků. Všechny produkty, které jsem použila, nebo věci, které jsem použila, vám nechám pod videem v odkazu, abyste se mohli mrknout po případě, kdybyste chtěli objednat. A tady už promazávám pokožku kamarádce, která měla velmi suchou kůži od firmy EMI, je to teda ruská firma, je to parafínový zábal, říká se tomu také suchý parafín. A já to teďka aplikuju ne jako zábal, ale vyloženě jenom se snažím vetřít do kůže, protože kamarádka měla extrémně vysušenou kůžičku. Tak jsem jí chtěla trošku vyživit, protože venku už mrzne, tak jsem jí chtěla ty ruce trošku zabalit. Tady mi trošku praskla rukavice, ale dobrý. A to je ode mě všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa. Pa, pa.